jsme se opět sešli na gala koncertě základní umělecké školy Brandýs nad Labem Stará Boleslav. V prvé řadě bych chtěl přivítat starostu města, inženýra Ondřeje Přenosila z Chotí. Dále bych přivítal pana místostarostu města, inženýra Jiřího Nekvasila z Chotí. A v neposlední řadě Miloslava Zelenku, předsedu Svazu hudebníků České republiky. Tím pádem vítáme zároveň diváky zde v sále Brandýského kina a diváky doma u televizních obrazovek. Za zvukovým pultem Miroslav Koprnický, světelné efekty Zdeněk Patera, scéna Miroslav Štefan, režie pořadu Kolektiv základní umělecké školy. Děkujeme městu za umožnění akce a děkujeme firmě Prodens za podporu při realizaci. A o průvodní slovo se opět strhla bitva. A jak se říká, když se dva perou, no, moc mi do smíchu není, no. Jako vždy potřebuju papírek. Zajímavý, čím jsem starší, ta paměť se nelepší nějak. No, začal bych, jestli bych si mohl dovolit, takovou krátkou povídkou. Onehdá jsem navštívil koncert komorního tria. V nevhodný okamžik počal asi v šesté řadě zvonit telefon. Byla to jakási paní a telefon měla uložen hluboko ve své kabelce. Kabelka byla velká a vyzvánějící melodie pronikavá. Tyto skutečnosti přiměly interprety přerušit produkci a čekali na ticho v sále. Když paní konečně mobilní telefon nahmatala a vyňala z kabelky, bylo zjevné, že telefon příliš neovládá. Vedle ní sedící manžel situaci již nervově nezvládl. Telefon manželce vytrhl z ruky a hodil je daleko za sebe. Celá zápletka spočívala v tom, že pán telefonem trefil jakéhosi diváka do obličeje. A ten si to nechtěl nechat líbit. No, my však žijeme v civilizované společnosti, proto se dnes o telefonech ani nezmíním. Máme tu opět dva orchestry, které v několika titulech budou působit společně, takže se tomu dá říct, že je to festivalový orchestr základní umělecké školy. Hrají zde i učitelé. Neb jak pravil Jan Amos Komenský, naši učitelé nesmějí být podobní sloupům u cest, jež pouze ukazují, kam jít, ale sami nejdou. Takže to je odůvodnění, proč jsou zde. No a to už plynule přejdeme k programu. Každým rokem uvádíme nějaké výročí někoho. Tentokrát je to 120 let od úmrtí Johana Šramla. Johann Schraml se narodil v roku 1850 ve Vídni. Již jako šestiletý směl zpívat v kostelním sboru, později začal s houslemi. V roce 1862 zahájil studium na Vídeňské konzervatoři. Pro slušné chování mu byl však zbytek studia prominut a v roce 1865 hrál v orchestrech dvou vídeňských divadel. Johann Schraml byl velmi plodný komponista a po sňatku z Rozálie prokázal, že i v soukromí
Měli spolu 13 dětí, z toho 9 povedených. V roce 1878 Johann založil společně se svým bratrem Josefem trio Die Nussdorfer. Tady někdo umí německy. Die Nussdorfer znamená něco jako vesničtí ořeší. Ale ještě v tom samém roce přibrali klarinetistu, a tak se Johann stal zakladatelem světově proslulého šramlu. To bylo označení orchestru s tím typickým obsazením. Jeho pochod Wien bleibt Wien, český Vídeň zůstane Vídní, je dodnes snad u všech orchestrů znám a oblíben. Obsazení šramlu bylo dvoje housle, kontrakytara, to byla kytara, která měla dva krky, jeden kytarový, jeden baskytarový, podobný baskytarovému, a klarinet laděný v G. Později přibyla knoflíková harmonika, takzvaná šramlharmonika, česky se říkalo šramlovka. Johann Schraml zemřel ve svých 43 letech. Pro autentickou interpretaci šramlu jsme nesehnali originální nástroje. Neb Vídeňské muzeum nám odmítlo pro tuto akci nástroje zapůjčit. Zvolili jsme tedy následné obsazení orchestru takzvanou Odeonku. Toto úsporné obsazení se dodnes provozuje v lázeňských destinacích po celé Evropě.